Vítejte na Hádech, na jedné z nejkrásnějších přírodních lokalit v celém Brně. A koukněte na ten výhled. To je co? Tedy, kdyby bylo hezky. A jestli se vám tady líbí, tak jako mě, tak jenom pár set metrů odsud mám krásný byt. Pojďme se na něj podívat. Byt se nachází v cihlovém domě na ulici Molákova, Líšně. Má dispozici 3+KK, 78 metrů čtverečních, plus krásnou předzahrádku, která perfektně rozšíří váš prostor směrem ven. To taky nemá každý, víte. Díky jižní orientaci je byt perfektně prosvětlen. Byt se prodává částečně zařízený a zbytek pokojů si můžete vybavit třeba takhle. Toto místo oceníte nejenom díky výborné dostupnosti do centra Brna, ale i okolní přírodě, kterou si jistě rodiny s dětmi zamilují. Tak co na to říkáte? Líbil se vám tento byt? Pokud ano, pojďte na něj mrknout a můžete ho rovnou koupit. A jako vždy, sledujte mě na Facebooku a Instagramu a neunikne vám žádná nová nabídka.